ukazují problémy eurozóny, pane profesore Bělohradský, o krizi a deficitu demokracie v Evropské unii, na kterou vy už upozorňujete drahná léta, tedy prohlubování deficitu? Tady je třeba navázat na kolegu Zeleného, že to je, euro je skutečně ideologické rozhodnutí. Bylo třeba potrestat Německo za to, že se sjednotilo. Jestli si vzpomínáte na rozhovor, který pak prosákl někde mezi Mitteránem a paní Thatcherovou, tak byli vyděšení, že říkali, slyšeli zpívat Deutschland, Deutschland, hier alles. A Thatcherová říká, to bylo hrozný. A Mitterán říká, musíme zavolat Gorbačovi a musíme se nějak dohodnout. Ten strach z toho sjednocení Německa tady byl, proto vezmeme i marku a víc je svážeme s Evropou tím, že zavedeme společnou měnu. Je to politické rozhodnutí, jeho cílem bylo integrovat sjednocené Německo, jehož náklady na sjednocení jsme zčásti zaplatili my Evropané. Jaký bude osud té měny, záleží skutečně na politicích. Je to politická vůle k tomu, k té měně. Jsou lidé, kteří říkají, společná měna znamená Evropu, no, je to, bez ní je to nemyslitelné. Jsou lidé, kteří říkají naopak, ta konfliktualita vyvolává to nové konflikty. Já na to odpověď nemám, ale řekl bych, že se euro... Nepatříte ani do jedné skupiny. Řekl bych, že euro se nerozpadne.